Vše připraveno. Také jsem zkázal, protože za hlubu vám jsem neposlal. Rekordní krok a jako. Stop!
Prostě nemáme u téma zvláčíka, jako si věci přijde domů. Já jsem podenou, jako mám pála se zvaní korunka, 116 kg žilevání. Trénujete prvé 6 tisíců, no a je to hodně moderně, jako si se učí celý čase. Přijutka nemá svoje moto, škoda každé tráníka, pane Webe. Je to 28 metrů, je to se tady, je to 195 cm. Modrenou Roman Pála. Já si myslím, že je velký potest a sloužím ještě jednou. Vyhlášení za svou volnost.